Tak a pájenka na poušti, bazén, víš? Podívej, co tam je vody. Pájenka to. Co to tam je? Uvěď. Vodička, víš, krásně teplá. Co? No. Kde máš kurtečka? Kde je kurteček? Jo? Tady je. Pojď, up. Up. Jo. Je to ta cíka. Ještě? Jo? Tak si ho pěkně vem. Jo? Jo. Ja. Ja, tam máš balonečky. Jde. Hop. A už nám vyhládlo, viď? Jejda. Ta voda dělá divy. Viď? Jo, ty ještě za krtečkem? Kdo máš krtečka? Co? Kde máš krtečka? Ti uplaval, viď? Tady máš. No, to máš takový hlad, jo? Ty to zblajzla všecko. Já našla ještě jiný balón zase. Puntíkatej, viď? Jo. Joj. Taky pěkně se kutálí. A tady je ten krteček. No. Tak a máme dva balóny. Máme dva balóny.
Ya. Situ je lah, ya. Nah. Kuih pelawat, kuih. Ca? Jo, tady jsou maliny. Maliny tady jsou. Ale to už jsme ráno utrhli. Hele, ty trhají vždycky ty zelený maliny. Ukáž, jaká to je malina? Je dobrá? Je dobrá? Ukáž? Já? Není moc zelená? Malina? Banana. Není moc zelená. Daddy. No tam je taky, no. No taky no, je trochu červená. Ale mohla by být lepší, viď? Co? No, jenom kolem chodila, viď? No, tak jak to, že je mokrá. No, protože čákala. Víš? No, teď převlíknem, že jsme jak plaváčci, viď? To přinesla. Jo. Jo, jde. A pojedem s trakárkem? Jo. A už si jede. Ne. Ale. No, to je velká holka. Žádná pudelka, viď? Co tam je? Koukej. Co tam je, Pájo? Jo? Je, pojď. Já, už jsme viděli. Tam je prstínek, jo? Nádherný. Je, prstínek. To si Míša koupila, viď? Kdy pak si ho koupila? No, a jo. Ty No. jsi si ho koupila. Ne, Pája. Co? Jo? Jo, to je pedelka tohle, to malá. Je prdelka. No, to je krása. Tak jsme se převlíkli a ještě jdeme napouštět velký bazén. Pájou, jo? No teda. Je voda, no. Co tam je, madračka? Jo? Počkej. Ještě koukej. No. No, tam je voda. Co? Jo! Síká voda, viď? A zítra už to bude plný. Viď? No. Zítra už to bude plný. Viď, Pája? No. Jo, nech to, budeš mokrá. Jo, já jsem mokrý. Nech tu hadit. Jo. Jo, nechaj to. Pája. Co pak to máš dobrý, jo? Co? Jo?
Pája taky pomůže. Jo. No. Co to dělá mamka? Podívej. No ne, to nesmíš. Pojď, Tiko. Teď to je všecko mamka vytrhala. Nech to být už. Nech to být. Hele, podívej. Co dělá Pája? No podívej, co dělá Pája. Ta teda pomáhá. Ta teda pomáhá. Nani. No už to není, no. Vidíš to. To je pomocnice, viď? Jde na to koukat. Super, ty jsi pejček? Apa? Jo. Apa? Ty jsi pejček? No teda. Takhle pejci dělají, jo? Tohle dělají pejci. Jo. Pájo. Bojíte? No, pozor. Tam jsou řebičky. No, Pája to si umí poradit, viď? No. No teda. No, musíš otočit. Otočit. Trakárek. No. Tak. A zpátky také. Pátky. Zpátky, ano. Ne dolů, ale zpátky. Tak, no vidíš, jaká jsi šikulka. Tak, a je to, viď? Kuk. Kde je Pája? Tady. Tady je. No, a kde je Tini? Tady. Kde je Tini? Není. Jo, báč. Tady. No, kde máš Tiniho? Tady. Kde je? Tady. Co? Tady. No, není tady. Já ho nevidím. Nevidím Tiniho. Kde je Tini? Tady. Tady. Tam? Tam. Tam spinka? Pink. Jo. To je krásná slunečnice, podívej. Je. Ta je pěkná, ta se ti povedla teda. No. Je dobrá? Je dobrá, Pája? Jo? Není moc kyselá? Co? Malina? Ukáž? Tohle se nepapá, dobrý.
Tutaj masz jeszcze, no? Tam. No. Je to dobrý, jo? A my. No počkej. Když to ještě nespapala. Kde pak máš nějakou malinu? Mají. No. Kde pak je malina? To se musíme podívat ještě, jo? Tady. Tady. Tady je? Hav. Kde pak je? Že nic nevidím. Auto. Hav. No jo, táta auto hav. Autobus. No. Autobus. Autobus, no dobře. Auto.